50 minut na jevišti sám se sebou. Je to představení o lidském boji, o osobnostním boji. O boji vnitřním, sám se sebou, sám ruku v ruce s přírodou. Hlasování, projednání, dojednání, porušení, nesplnění, odmítnutí, zamítnutí, protlačení, prosazení, proložení, bez jednání, vymáhání, prokázání, mapování, bez jednání. Příběh opravdového žijícího člověka, který mu se povedla prostě zázračná věc, a o tomto představení je o zázraku. Dotýkání bez doteku, prach kanestkání, buňkání mě, tikání tkání. Dotýkání bez doteku, prach kanestkání. Je to velice krásný prostor k tomu, aby si člověk taky v rámci sebe uvědomil všechny ty možné postupy a práci na vnitřku, teď jak fyzicky, tak psychicky. No, přijďte se na to podívat, k tomu se strašně těžko hledají slova k tomuhle představení. Je to potřeba vidět.